Čus bejku. Jestli jsi myslel, že ti ke 40 nevymyslíme pořádnou bejkárnu, tak si se rozhodně spletl. Doufám, že máš rád překvapení. Ano, mohli jsme ti natočit normální narozeninové přání. Dort, svíčky, flaška rumu. Ale my jsme řekli ne. Přejeme ti šťastnou ruku při výběru těch pravých zaměstnanců, přejeme ti trpělivost, energii a chuť práce s každodenními nástrahami tak, jak to děláš doteď. Přejeme ti, ať tě to baví a přejeme ti štěstí, lásku a zdraví. Uvědomujeme si, jak moc si každý den ve stresu. Práce, rodina, to je záhul. Řekli jsme si, že je na čase, aby sis odfrknul. A máme pro tebe hned několik zážitků. Všechny jsou jen a jen pro tebe a jen na tobě, kdy si je prožiješ. Tak jsem tady, paninko. Střihnu. Na tebe čekám, fešáku. Od rána točím horkou linku. Kde vám to teče? Praskly mi trubky. Mám tady povodeň. Tak se na to podíváme. Paninko, hotovo? Tak se předveď, fešáku. Takže Tomáši, naše stavba ti skýtá skvělou příležitost stát se na jeden den pokrývačem střech. Sám víš, že ti dělníci nejsou nic moc, takže to můžeme přenechat tvým schopným rukám a takhle můžeš pokládat jednotlivé tašky na naši střechu. Miciny, a jedeme, Miciny, pojďte, ukažte, co umíte, honem, ty si vyskočil, no pojďte, tady máte, pojďte. Jasný, jestli Tady máte, pojďte. Výborně, pojďte. Určitě to ne.
bezstarostný výraz, jako máš na této fotce, tak stejně úžasný a bezstarostný den bych ti chtěla věnovat já. A já dost máš na kozačku. Se teda na ní dostanu? Tohle bys měl absolvovat i ty. Milý Tomáši, k tvým narozeninám ti přeju všechno nejlepší a sladký život bez lepku. Dobrou chuť. Protože já jsem vyrazila i do skladu. Tak, náš milý šéfe, jako demokraticky zvolený mluvčí za sklad ti k tvému jubileu chceme popřát prosperující firmu, co nejméně rozčilování se zaměstnanci a zákazníky a ať na co šáhneš, ať se ti daří a hlavně zdraví tobě i tvým blízkým. Řeknu stručný přání, až řeknete teď. Čekejte, já se hlavně Pak musím... uděláme pauzu. Ne, pak budeš hned mluvit Tak ty. Já to hned pak já když budu- tak nějak se stříhám. Já začnu a já ti přeju a ty pak budeš taky pokračovat a já ti přeju. Můžete to i natočit, jak se domlouvá. Já se hlavně musím nějak usadit, abych jako... Udržela. Tak, No, nebo ještě je varianta, že si to opřete tadyhle takhle a budete nám myslet. já jsem dobrá. Dobře, dobře. Tak já myslím, že můžete. Tak začni. A já ti přeju, aby tě hlavně neopustila kreativita. No a já ti přeju, aby ti kromě té kreativity ještě taky vydrželo spousta aktivních. Ne, znova. Neumím. Nadej Ještě si střihněte mě. Počkejte, počkáme, až přestane foukat vítr. Ne tam. Takhle, no dobře. Tak já myslím, že můžem. Tak začni. Já to pak klidně střihnu. Tak mám já začít Jo. jenom? A já Jo, no. pořádně se postav. Usmívat a mluvit a nahlas. A já ti přeju, aby ti vydržela aktivita, kterou budeš potřebovat při budování firmy, tak dlouho, aby ti vydržela, aby si tu firmu stačil včas předat následující generaci. A pak ti přeju, aby tě tvoje holky všechny měly pořád rád. Bylo to dost nahlas? Tak já myslím, že můžem. Tak čus bejku a zase za rok.